Dne 15. května se ve světě slaví Mezinárodní den rodin a my v Ostravě se už po páté chceme připojit tady k těmto oslavám prorodinným projektem Dny fajné rodiny. V letošním roce připravujeme zhruba 100 různých akcí. Ahoj, u nás v knihovně máme Dny fajné rodiny rádi a i letos máme pro vás připravenou ohromnou nálož zábavy. Jestli chcete vidět pohádku Úklidárum ve správcům, kde se dozvíte, jak odstranit nepořádek těmi správnými kouzly. Úklidárum ve správcům. Ahoj, tady Kristýna z Koutku světa. Já vás moc zvu na náš první den otevřených dveří, který se uskuteční v rámci Dnů fajné rodiny, a to 25. Moc se na vás těšíme. Dobrý den, ráda bych vás touto cestou pozvala na Dny fajné rodiny. Startujeme 15.5. a končíme na našem Táta Festu 16.6. Přijďte k nám do chaloupky, budeme se na vás těšit. Přijďte si do Fiducie vyrobit grilová ptačí krmítka. Budeme je vyrábět třeba ze starých hrnků. Zveme vás na prorodinnou akci spolu na palubě. Bych rád pozval všechny děti, aby přišli se svými rodiči, ale i se svými prarodiči, aby vzali i své kamarády a přátele a aby se těchto akcí zúčastnili.